Megatrefa, tradiční hra od Fortuny. O jackpot musíte trefit přesně šest výsledků zápasu na víkend. Libor Bouček poradí, no. že jo? No jak, tak poradím. No, jak jak typuješ? Jak Dobře, ty... většinou? Já si myslím, že v poslední době mi to docela jde. No, tak jsem zvědavý. Eh, Bohemka Opava, tak to bych asi taky dokázal typnout. To si <laughs> myslím, že po dva typneme, bod stačí, ale myslím, že to bude 1-0. 1-0, Pro Bohemku. Eh, Slovácko Karvina. Slovácko Karviná, strašně důležitý zápas. Tam jde opravdu o hrozně moc věcí. Myslím, že to bude příjemná remíza 1-1. Příbram Dukla, to je loučení Dukly s ligou. Strašný. A ještě s příbramí, to je opravdu brutální. myslím, že ta mizérie mého oblíbeného klubu bude bohužel pokračovat tady a že příbram zvítězí 2-0. Ty jsi fanoušek Dukly, jo? No, já si tak jako já faním spousta klubům, mm -hmm. ale Dukle jsem držel palce. Slávia Sparta, tak to je samozřejmě oslava pro Slávy. Ano. Myslím si, že jeden tým bude ve fantastické náladě v Kocovině, druhý tým je ve fantastické náladě taky docela dlouho a bude to krásný fotbalový výsledek 0-0. No ale tak bude to ne, už no, no, je zážitek no, no, pro všechny. No, no, no. Plzeň-Baník, pozor, tam ještě Baník bude bojovat o páté místo já na si, dálku z Liberec. Já myslím, že Baník vyhraje na penalty pohár, mm -hmm. uh, takže Baník bude taky v takový kocovině trošku. A Viktorka tady uh, potvrdí a rozloučí se se svýma fanouškama výhrou, uh, výhrou 2-1. A takzvané podještěcké derby Jablonec-Liberec. 2-2. 2-2. Tak to jsou typy Libora Boučka, díky za ně a my držíme palce.